Ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 50. 31. 9. 44. 69. 75. 23. 42. 4. 21. 40. 52. 10. 67. 29. 43. 20. 12. 59. A číslo 63. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 3, 4, 4, 7, 1 a 9. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.